Co vás první napadne pod slovem Vánoce? Tak teď určitě vánoční prázdniny, protože se na mě už opravdu moc těším. Řeknou Vánoce, tak mám Vánoce spojené s rodinným setkáním, s klidem, s pohodou, s pohádkami a s dobrým jídlem. Vánoce asi nějaká večeře s rodinou u stromku. Dárky. Asi, že se sejde celá rodina u jednoho stolu. Že se celá rodina sejde u stolu a že se rozbalují dárky a tak. Pohoda, čas strávený s rodinou. Máte na Vánocích nejraději? Že jsme všichni spolu a že mají děti radost, protože Vánoce jsou hlavně pro děti. Tak určitě opět, že se sejdeme s rodinou, s přáteli, u dobrého jídla. Určitě miluju přímo tu kouzelnou atmosféru Vánoc. Jak je ten čas s tou rodinou strávit, navštívit všechny. Jsme všichni s rodinou. Asi rozbalování dárků. Že jsme s rodinou a vidím, jak se moje blízcí smějí a tak. Na Vánocích mám nejraději ten čas strávený s rodinou. Jaké vánoční tradice doma dodržujete? No určitě nevstáváme od štědrovečerní večeře, pod stolem máme rybí šupiny, v kapse peníze, aby se nás drželi celý rok. No a čekáme, až zazvoní Ježíšek. Odcházíme od štědrovečerního stolu a pod talíř dáváme šupiny z kapra. A dáme si tu večeři jako tradiční a to je asi všechno. Večeři kapra. Třeba dokud se nedojí, tak nikdo nemůže odejít ze stolu. Že se nejde od stolu, dokud nedojí celá rodina. Dáváme šupiny pod talířem. Oblíbená vánoční pohádka nebo film? Já se vždycky těším na novou pohádku, protože každé Vánoce vlastně dává Česká televize novou pohádku, takže se těším i letos. Za mě určitě 3 oříšky pro Popelku s Libuškou Šafránkovou. Sám doma. Mám doma. Grinch. Grinch a 3 oříšky pro Popelku. Pelíškem. Dárky pořizujete s předstihem nebo na poslední chvíli? Většinu s předstihem, některé na poslední chvíli. Taky téměř pokaždé pořizuji s předstihem, ale letos se mi poprvé stalo, že jsem objednala jeden dárek na poslední chvíli, ale i tak to stíhám. Tak já taky kupuju. Jak kde? Asi na poslední chvíli. Dárky pořizuju na poslední chvíli. A naposled vánoční vzkaz pro všechny, kteří naše video vidí. Všem vám přeju krásné Vánoce, buďte hlavně se svými blízkými, odpočiňte si a těším se na vás v novém roce. Všem přeji krásné pohodové vánoční svátky, strávený v kruhu svých nejbližších a do nového roku přeji hlavně pevné zdraví a štěstí. Buďte rádi, že máte nějaký čas s tou rodinou a užívejte si to, jako tady jsou. Veselé Vánoce. Veselé svátky. Užijte si Vánoce, dokud můžete. Jako vánoční vzkaz bych vám řekla, abyste si všichni užili Vánoce a čas strávený s rodinou. Nechceš trošku víc jako mluvit, jako by tak nadšení, když tady jsi tak donuceně. Já tady se donuceně. Tak to tam nech, jo. Já tady jsem donuceně.